Zdravím lidičky, ano, je to tady, Herdit je zpátky. Já jsem doufal, že to trošičku umře, ta stránka, protože nezačalo to být moc, co se kvality týče, dobrý, ale pak ti to došlo. Mě tam chyběli moderátoři. Mě tam chyběli ti strážní andělé, kteří by každý ten ban meme a každý ten vokopírovaný příspěvek prostě poslali do hajzlu a nechali tam jenom kvalitní tvorbu. Jinak jsem doufal, že to umře, že prostě budeme na to koukat jenom na Twitchi, ale teď si myslím, že konečně to můžu ukázat i vám, normálním, hodným kamarádům na YouTube. Takže se jdem na to mrknout, co za poslední měsíc tam bylo nejlepší. A co pak tady máme? Ani kvůli reklamy na 4Camps se veze z baráku, lol. Ani nevím, proč se jede nějaká reklama na 4Camps teďka, proč je tohle relevantní, tohle jsem točil ty vole minulej rok, nevím, kde jste to viděli. Já na 4Camps nejedu. Možná to jste viděli někde v nějakým mailu, bavili jsme se o tom, chvilku to vypadalo, že pojedu, ale pak jsem jim ujasnil, že nejedu. Jestli někde mě vidíte na seznamu, tak je to čistě jenom kvůli tomu, že doufaj, že na mě natáhnu někoho, i když tam nejedu. Jo? Takže máme to vyjasněný. Aktuální mým, vyklazená 12. Malá 13. Jo. Jo, aktuální mým prej, ty vole. Aktuální mým s mým formátem starým 2 roky, vole. I když teďka už to tolik aktuálně není, protože to bylo před 18 dníma. Ondra a děti. Jaký je rozdíl mezi Tarym a Ondrou? Ondra má rád děti. Ale Tary má rád taky děti přece. Vždyť jsou upřímné, jsou to roboti, který ti dají jenom odběr a vlastně jenom tě sledujou a vydělávají penízky. Je to skvělé přece. Tary má taky rád děti. Přece když se Tary koukne na děti, tak vidí takový ty bankovky s ručičkama a nožičkama. Google překladač. Gujarátština. Co to kurva je? Gujarátština je indoárijský jazyk indoevropské jazykové rodiny. Jedním z 22 úředních a 14 regionálních jazyků Indie a jedním z menšinových jazyků v sousedním Pákistánu. Celosvětově používá přibližně 46 milionů mluvčích. Ty vole, nějaká gujarátština. Se tomu divím a přitom to používá 4,5x víc lidí, jak tady naši češtinu. Takže to je nějaký T-series jazyk. Takže v T-seriesštině Herdin znamená srdce. To je hezký. Okay, tak máme to potvrzený, lidi. Máme to potvrzený. Stejně jako T-Series jednou budu na YouTube nejodebíranější. Jo, tohle se... po tady tohle jsem se rozhodl, že je fakt na čase to obnovit. Prostě tady tohle musíte vidět. Pavel. Pája Mikešu. Pája Herdin Mikešu. Milenec Míši. Míša fucker, ty vole, to je king. Ano. Esuba EU, jednoho krásného dne, když Esuba dostala přes piču na Hitpoint Finals, tak tenhle mladík napsal, my v týmu Herdina, tak byste vyhráli. A Esuba napsala, are you sure? Počkat, co to je jako Esubo? Já jsem myslel, že pořád jako se mnou počítáte, nebo tak něco. Já jsem myslel pořád jako, že jsem vaše skrytý ESO v rukávu. Proč jste mě nenasadili? Proč radši tam taháte nějaký Litváky, vole, a Herdina ne? Já vím, že jsem Hardstack D4, ale já za to nemůžu. Já hraju jak Challenger, ale prostě na ty toplince tam nic neudělám s tím. Dejte mi dobrý tým a rozjebu vám úplně každýho, vole, Morčáka, Pipouška, Nekromartina, nebo kdo tam teďka hraje, úplně easy mode. Jenom si fetnu ty vole 4 Mad Monkey, vychlastám 3 litry vody a uvidíte ten výkon. Děti jsou přirození běžci. Nechte je běhat. Jo, no. Ale můžou běhat jak chtějí, ale prostě před lítajícím Pavlem Mikešem, dvojnásobným mistrem odchytávání dětí, neutečou. Jsem si jako... O, kávo, pojď. Pojď, roztáhl jsem nohy. Lehl jsem si na kostreč, pojď mě znásilnit! 5 minutes later. Ty si fakt myslíš, že tady tohle... A few moments later. Oh, to je tak dobrý. Je to dobrý, no. Je to dobrý, to je přesně ten materiál, co tady má být, kurva. Dobrá práce, mnahy. Já už to viděl, fanart pre českého rytířa v službách jeho prezidenta. Jo, jasně. Kurva, mě to došlo až teďka, ty vole. Mně až teďka došlo, že ta rytířská helma je úplně jak z toho mýho loga, ty vole. A ještě tě podezíral z toho, že jsi to okopíroval od někať a ono to úplně vypadá jak
Jak to z toho loga? No já vlhnu. To je pěkný fanart. Novej mod je nějaký divný. Skywhite, jo. Máme nového zrzavého moda. Přivítejte Skywhitea v chatu. By the way, už před 14 dníma. A je to hodnej kluk. Studuje na číšníka, ale živit se tím nebude, protože to bude popelář. A je to hodně velký milovník anime. Are you retarded? A co tam tady napsal? Feels weird man, Anakin už bylo minule, Overused musíš to vyměnit. Feels weird man to je jako waifu, když už ji stokrát použiješ, potřebuješ novou. Tak on je to milovník anime děvek, čověče. V 16 letech ty vole už těch waifů měl. I feel sorry for him, because he never found true love. On nikdy nenašel skutečnou ženu spíš, ty jo. Why is my dear not working? Co to je? Ještě nestalo, borec jede po silnici a najednou mrt. Miminko srnky. Wait, is that a real picture? I think it's a real photo of a deer that probably jumped out of that. Jesus, is that true? That's delightful. You know, what is that actually, that actually happened? Of course it happened. I think this is a reflection of how, like, oh my god, dark we've become. A lot of weird forces at all. Zase jde PewDiePie, tady tohle určitě pochopil. Když se herňa zeptáš, jaký je jeho oblíbený Nanook a on odpoví, já rád lížu Míšu. Ano, přesně tak, Míša je fakt kurva dobrý Nanook. Se na to podívejte, ty vole. Taky bych do toho strčil, ty vole, celou hubu, ne, jak to vidím, jo. To je důvod mojí obezity, lidi. To je důvod, proč teďka vypadám tak, jak vypadám. 5 kilo víc než normálně. To je prostě tou Míšou, no. A já si nemůžu pomoct, vždycky když jdu kolem nějakého supermarketu, tak to musím nakoupit kilogramy. A ještě Míša řezy, ježišmarja, nenuďte mě ty vám mluvit o Míša řezech. To když mamka jeden den neudělá, nemám to tam v zásobě připravený v té ledničce, tak mamka letí ven z baráku. Pavlova cesta. No to bude brzo, no. Tohle je dobrý, tyhle příběh každého mého donatera. Billy je na čase, aby se naučil o penězích. A důležitost, Billy ty zasranej idiote. Ne, Billy, jen to tam hoď, Billy. Takhle se to dělá, Billy. A pak vezmeš tatínkovou kreditku a hodíš ju tam taky. Přesně tak, šikovnej Billy. Šikovnej. Nikdo, herdin ve 2 ráno. Ty, ale docela mi to slušilo, ty vado. Docela mi to slušilo, možná bych mohl zase zkusit ten voholenej look, hej. Možná bych se měl zpátky narazit tu kšiltovku, aby se nikdo nemusel dělat na moje hnízdo, hej. Když jeden čte každý donej, co mu přijde. Agarelus, omlouvám se, je tohle nějaký sedlácký vtip, na který jsem moc bohatý, abych mu rozuměl. Ale Vojta to taky čte. Jenom si to nechá trošičku jako nastřádat a když je těch donatů tam třeba 10, tak to přečte, no. Takže on by jenom četl pořád. To je ono, přesně takovýhle content tam chcou do prdele. Buďte v klidu, je to jenom smetanová omáčka. Jop, je to jen smetanová omáčka. Přesně tak. Zelené penízky, herdin. Pavle, otazník. Nejsmutnější je, že filtr na zvětšení očí používá už tak dlouho, že mě lidé IRL nepoznají. Ty vole, jak kdybych neměl tak velký oči, tak vypadám jak normální dement. Ale celkem mi to sluší, ty vole. Menší gif v podobě animation meme. Jo, to tam musíš dát. To je dobrá práce prostě. Když člověk to musí stopovat, aby to v tom viděl. Žádné reporty rovná se streamy na Twitchi. Ne, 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 ne. Dát na profilovku hezký fanart. Tak Pavle, tady ho máš. Tohle je lepší, ale.
Tohle je lepší. To je lepší profilovka. Máš rád zvířátka. Hele, to já jsem v tom frýskutově, v těch frýskutových dupačkách. Pan Sajlůrek. Mhm. Vůbec to není ukradené. Je zajímavý, že ty ukradený vždycky... OK, to by bylo všechno, já si myslím, že máme dost kontentu, děkuji moc lidi, že jste se koukali a uvidíme se u dalšího dílu tady tohohle redditu, protože tam zase určitě nahážete nějaký content a naši modi se z toho posterou, ale třeba mě překvapíte, jo? Tak se mějte, čau čau.